Ahojky zlatička, vítajte u ďalšej série Let's Play Helldivers 2. Dnes ideme hrať aj s týmito dvojmi párečkami, tak let's go. Desinu? A čo to máme, automatonov? Ne, to je brouci. Ty pičo, Predator Strain, kurva. Ale vole, to jenom, já jsem chtěl jenom defensi zahrát. No. Na desinku, OK. Já si říkám, hej kámo, víš, čemu se říká debilita, když vás neslyším a začnu zesovat televizi, vole. What? Pičo, do prdele bych to bagával. Já tady televizi na 80, říkám, kurva, protože neslyším, vole. Musím si zapít sluchátko. Sláva. Už vidím, jak ta baráž natapuje všechny. Jo. No tvoje baráž. Ale my máme auto? Hej, náhodou jsem hodila tu sentry, no. Ale to auto, když zavoláme, tak může být jako reálně podpora toho velikána. Oko, tam je ta zbraň aspoň, to je celkom fajn. No, tak kumet, no. To je jedno, když si budeš chtít se takhle projet, víš co, mezi broukama, vole. Ty piče jsou mini, vole. Jo! Pičo! Ale to piči, vole. Čo, majú do toho veru, vole. Hej, kámo, ne, tak co to bylo za moc, vole. Ale má to docela rychle cooldown. Ta Tesla. Čekaj, tam hodím. No právě, že to máš, ona dojde a hneď ji můžeš hodit znova. Minutu 40, hele. To je hned, jo. Pecka. No, to mám na centriny, vole. Nějakou minutu padá na centriny, vole, dejme tomu. Jo, já mám to už vidět 2 zaraz, vole, už máš všechny ty cooldowny. Nice. Naštěstí je to až vylezou, vole, ne, než se tam kouří. Však když jsem jich zabil, bylo asi 7, vole. Tak, to. Jo. Už ne. Tam je titán. Berem Tyra. Tyra. Spírnič. Jo. Pičo, ten lehlouku. Krásně, krásně. Já jsme mu rozbili kruníz, horní. Chceme víc, vole, těch brouků, dávej, kurva. A hra, že hold my beer. Spíš jediná hra, co na to řekne, vole, Helldivers, tak je asi we don't have engine on this. No však nábíjej. Čas. To se moc nedá. Kurva. Ne. To jsem si našla já. Vyzaní. To děláte za pičoviny, vole. Ty Kurva, vole, už. Fajtí, vole, a žádný pičovinky tady, jako. To si pojedem. Do prdele, hej. Ne, zebe ten druhý, vole. Já se netrefil. Ježiš, já si tě jenom odpálit, sorry. To tě taky odpálit, sorry. Jo, určitě ti to věřím, normálně. Já se to hodila tu Teslu. Takhle. Ty smrte. Já jsem to jel. Rozhodla, že se zabije. Nezabije, když se nejběž, tak tě nezabije. Tak si jí trošku pomůže tam Tesla. Zabiješ ty, vole, ne? No tak vole, když Tesla se tam neměla, ne, tak... Čo chceš, vypmaní? Ne, já jdu k tobě, protože Vojta mě nezabije, když budu u tebe. Myslíš? Idem od teba preč. Môžeš ho zabiť.
ale jako ten Defender pěkně vyzerá, s těma broukama zatím. No zatím je. Takový nějaký, no. My se vlastně zapotili zatím. Chtěl by to... Ty pičo, tak to jdu pryč. Já usmála ta kurva Tesla. A tvoje, ne? Jo. Ježiši. Ježiši, by to vypadlo z ruky, co? Já mám bleky. Usmála tak trošku, no. Je. Ty to si čušený centriny. Aj Máru. Je to odpálilo úplně, tyjo. Máro viděl z Ricka a Mortyho? Ale neviděl. Škoda, ale tam byla zrovna scénka, přesně jak říkali, že to usmálo, vole, tak tam byla porky, která úplně zničila svého nějakého přítele a ten dvorec prej, kurva, zesmála miláčka. Ne, čumáčka, vole, takhle, čumáčka, vole. Já jsem zprádil. Mu dám, vole, a kurva. Hodím mu tam centrinu. Teslu. Tak odlítnul. Tak, nemáme tu HMG, chci sem vodíme auto. Jako kulomet. Tak pojď nasledej, já budu jezdit a budem vole, drivovat a střílet. Chci, jo. To bude jedno auto, už nevlezu. Andře, budeš muset. A to jsem mám moc rád. Ty jo. Auto víte. Je má auto, kam mi spadlo? Ty pičo! No, tady. Já tíhu, dobrý. Ne, otázka na jak dlouho. Dobrý, chytl jsem se. Já tady jdu přejíždět, to mrdám, vole. Mě tady, vole, jdu. Ale vole, mě přijalo z těch schodů, kurva. Ježiš. Nám. What? Ty pičo, co mě zajebalo? Oni vylezli brouci ze země a to se zajebalo. Ty vole. Tak to nehnusej pěkně. Ty vole, co se to děje, ty vole? Vylezl hodně brouku. Hej. Teď tady tam hrdel. Ty vole. No ty si vůl. Už nevyšlo. To máme jenom 3 reinforcey, bacha na to, jo? Já ne. Teď Jo, už Máro, bacha chodíš na to. jako real. Bacha na to, máme už jeden, jo? Už tady nemůže nejde. A teď jako real. 100% fokus, jako. Takže se dělám. Bacha, nejde mi ovládat helpot. Jo, ale poletí na mě, ne? Jako jinýho, vole. Yeah, boy. Já myslím, že to nestihnu. Pelican 1 landing sequence initiated. Watch where you're standing. Čekaj, rád to ještě, vole. Počkej, uteč. Já mu na jeho prdel naházím ještě partner, mají ty vole. Zneuctili moji mrtvolu, stýďte se normálně. Hodně ještě grána. Down initiated. Stand by. Stýďte se. Takhle zneužívat moje ostatky, jako. Hele, to si vyříct, to si vyříct zlotí, vole, já to nemůžu. Špatně odpálený helpot. Jo, jasně. Úplně ti věřím, jo. Ej, tak ten defense byl jako nejvíc zábavný a vlastně z pohledu Renemáku totálně nutný, protože já jsem třeba tam tak 3. To mám Vojta 8000 friendly fire damage. Mám poslední dobou jdou ty brouci. Dej ten pán, Ale jo. ne Predator Strain. Okay. Choose where to A to nemůžeš mít moc and auto, the no, ale permits jako mi to to our pokojí. glorious federation. Počkej, teď auto je to, jakoby od DSS, ne? Ano. Tože. 1 hour later. Let's go. Čiže? Ještě, že pes je v pohodě, že přežil dneska. Čiže sa neprežal, či čo? Že jste nesežali psa více, když byl takový Jo. hlad. Aha.
Jako v Kingdom Come. Ne, Ano, to byl hot dog. Vojto, vím, na co myslíš a nedělej to, ale. Co? To ty víš moc dobře. Calling down a sentry. U čeho stojím? Deploying sentry. Kamo, já jsem od tebe úplně mega daleko. Dobře, takže nevíš, u čeho stojím, tak to je dobře. Tak já ti tam pošlu, vole, Airbursta. Danger. Co to tady je? Tak bridge přímo mě. ne, zabila jsem všetkých těch taků, doufám. Tak ne. Skoro všetkých. Její to jsou kundy, fakt. Tak bridge u vás nebo u mě? U tebe. Ne, nechci nabíjet. Co? U tebe taky je. U tebe se taky koupí. No, tady jich neví. Tady je Bile, to se mi vůbec nelíbí. To mi ale vůbec nelíbí. Tady těch halbompek silně. A na ty pojď tam. S tím eruptorem, keď se to naučíš, tak je to úplně bomba. Jo, ten eruptor je dobrý. Got a Musíš sample. se naučit. Ale musíš se s tím naučit, no. Takže fakt je super, hej, šel jsem 2 zbraně oboje. Ty jsi byla daleko, sakra. Vidíte, já tě rozsekám. Určitě. Mě neuvidíš v tím lze. První neuvidíš ten noze. Reinforcement. Tak to bylo dost random, jsem tě fakt neviděla. To bylo tím epuchem? Ne, to bylo eruptorem. Ty jsi udělala mocnýho nepřítele z jihu. Fakt? Mhm. Tak to je prdeli. Sentry. Tatínek vám vyhlásí válku. Ježiš, tady. Kaž, zkusím zbraň. Znovu. Zkusím epocha, ale nevidím ho. Tagging Kde je? location. Označ mi ho. Southeast. Kde je? Normálně jsem jel teď na Chargerovi jak na Bejkovi. Lol. Hej. Je to charger. Je označenej! Pardon. Pojď, jsou tady 2 další. Házím tě na něj, zkus nějakýho trefit. Ale jak tam je ta hmla, tak nevím, či něčeho uvidím, no. Já tady hodím prostě baráš a čus. Utíkej potom, jo? Tak to bylo dost Ty random. by clever, vole. On má úplně usmáhlo. No já jsem hodil tebe a hned na to jsem hodil baráž. Na stejné místo, takže... Heavy. Co Hold máš? my position. Rozsvědila jsem mu prdel? Ne. Mně se vypla televize. Ne, jsi mrtvý. Ale mám houby. Objective. Zkusím je zničit Northwest. termitama. Jestli to bude. Pomůže. Terminate hive structure Nice. destroyed. Počkej, však já tam hodím napalm. Na to nejlepší. Já se musím taky vrátit pro ty věci. Si hodím Dobrý, máme. To tady budu. Napalm. Tu. Pičo. Pičo. Já jsem v džungli úplně ztracenej, vole. Po mně teď chodí úplně mrda. Bez nábojů, bez ničeho, vole. Máme tam někde auto. Jsem hodil. Hive structure A já si říkám, proč nevidím. No jasně, vole. Prasák tady je. Jo, už tady jež, tady je bomba. Prasa, tady je. destroyed. Nice. To by bylo? Pro auto? Jo. Tam nejdu. Chtěl bys zvednout auto? Special. Však s tím nezničím ani to, ani díru. To říkám. Počkej, vezmu Rare si sample samplík. acquired. Počkej, stoj. Počkej, jen to chcem zničit, toto. Toto. Tam je ještě ta huba. Sorry. Jo, prejdi má. Díky. Wellness.
masáž. Čekajte to. Teď drapákama. Po zádech. Terminate hive structure destroyed. Stoj! Konečně. A, víš? Klap. Máš napalm? Jinak ten kulomet z toho předchozího Warboundu je kurešky dobrý, vole. Kulomet? Ten jako funguje dobrý. Spokojný, jo. Jsme pryč. Jedeme. To funguje dobře. Akorát mi nepríde, že by mal nějaký stan, tebe to přijde? On je jakoby, on má jakoby takovej zpětný ráz, že jim dává. Requesting air support. Že ho zpomaluje. Requesting sentry. Requesting sentry. Nevím, no mě to moc nepřišlo. What? Taky si mohla říct, že tam máš už 5 kilo. Co? Já jsem si tam vesela stál. Calling in Ty reinforcements. jsi si myslela, že vidíš. Ne? Jo, teď jsem viděl, no. Myslela jsem, že to zničím. Have a taste of democracy. Found something. Čekaj, jsem nadcházel hned. Ještě potřebujeme nějaké, ještě tu někde jsou. Já nic vidím. Ty pičo. Nice, máme to. Už jdeme za Jo, to tebou. jedeme. Ještě zničím 2 díry, počkej. Tak prý. Počkej, nevím, či to ještě někde je. Už vidím. Ještě něco? Nevím. No, pojď. Aha, tak to je. Oh. Označím ti ho? Jsme dojeli. Takže extrakt? Southeast. Počkej. Já jsem extra, já jsem na... Počkej. A když je vlastně neovce. Já nemám ten granát. Dobrý, jdem pěšky. Na ty strany je dobrý. Jako na ty brouky, co tady jako ti vybustění, tak na ty dobré, protože on skočí, když skočí ten zmrt, takový ten skákací. A ty ho ve vzduchu střelíš, tak ho to zastaví a zhodí na zem. Mu to dá ten stun. To je dobrý. Jako. Vím, jakože přijde mi to něco podobné, jak byl ten Liberátor, či čo to? Trošku. Jakoby jo, ale je to lepší. Je to lepší. To taky málem jsem byl. Já jsem si říkal, ty vole, ona nejde za mnou, ona jde. Co tam je? Na dámičku. Hodím se na to. Requesting orbital. A vidíte výkumby. Extraction shuttle inbound. Calling down a vehicle. Ups. Yeah. Calling down a sentry. Requesting air Se já hodně. Get some. Get it. ETA T-minus 1 minute 30 seconds. Whoops. Fire in the hole. Reload. A jo. Jdem s jsem trinku, keby náhodou. Šli z jiné strany. Doufám si říct, že jsem svoji stranu zvládl velmi dobře a úspěšně. Jo. Machruj. A to, že jsi byl sám. Já víceméně taky Jako- jsem byl sám na té své straně. Jste proti sobě, a jo vlastně. Protože během čištění té strany jsem 4krát skřípnul a ne vinou brouku, ani svojí. Aha. Chtěl podotknout. Tak tohle musím klipnout.
ETA T-minus. Aha. Tak jsem se točila na mě, ne? A to přežil. ETA T-minus 20 seconds. Jako, co to bylo? ETA T-minus 10 seconds. Štkana. Jo. Throwing grenade. Jde! Ježiši, ty poblil. Reinforcing. Sending in an eagle. Ježiš, co tam to je strike? Nevím, co tam je, co tam není. Nevidím kamarád. Je. On se odrazil, co to bylo? Shuttle launch in 20 seconds. Či to už je jedno, ale takhle. Erika než padne, vole. Pelican 1 beginning ascent. Já viděl Airstrike, jak se hned zaběh dovnitř. No, já jsem ho hodil a mě se odrazil od pelikána, že? Tak ja dúfam, že sa vám video s týmito dvoma párečkami páčilo. Ak áno, tak mi tam hoďte nejaký like, koment, čokoľvek, budem vďačná a keď tak sa vidíme u ďalšej časti, tak zatiaľ čus.